Bylo to někdy na počátku století, kdy obrázky ze stránek Zlaté Prahy se začaly pohybovat na plátnech prvních biografů. Praha už nevzrušovala jen malíře, ale i fotografy a muže za bedničkami s kličkou. Jim všem vděčíme za záznamy jevu, jemuž se ne zrovna přesně říká poezie staré Prahy. Té poezie, která je přítomna v pražských ulicích od nepaměti, která inspirovala generace Pražanů a již se nepodaří vyhladit, leda by zmizelo samo město. Neříkejte, to tady bylo a čert to vzal. Nikoli, to všechno tady zůstává. Dívejte se přece. Nebo ne, zavřete oči a poslouchejte. Vy, jejichž paměť má příliš krátké kořínky. Nebo se dívejte, jak chcete, až půjdete tou zelenou travou stromovky některé nedělní odpoledne. Bavte se po svém a nestyďte se, tak jako tehdy pradědečci. Ona každá nedělní nuda dostane na filmovém plátně po letech svůj půvab. Někdy je čas milosrdnější, než by si člověk zasloužil. Jak jen nemilovat ty odvážné chlapce, kteří vyměnili pevnou půdu ulic a všednost kroků mezi kandelábry za romantiku plavby pod pražskými mosty a Vyšehradskou skálou. A že to bylo slávy, když se na jaře vytáhly kotvy a lodě pražské flotily zařízly svůj kýl do vltavského proudu. A náhle nad vodou zavonily dálky a za přivřenými víčky se řeka rozlila do šíře oceánu. O růžové sny slečen z kanceláří, pouštěné po vodě za ošlehanými námořníky, mizícími kdesi v dálkách za Braníkem. Jsou slova zaklínadla, jsou vůně, jimiž se propadáme do koutku nejbezpečnějšího. Vonavé koření a mrazivé ulice a očekávání čehosi, co je tajemství samo. Vánoce. A šedivý svět se zbarví do zelena, té odvěké barvy naděje. Jsou Vánoce. Tož tedy českou rybu na český stůl. Nesmějte se nesmělým pokusům. Jednou přijede sama božská Soňa Heny a všichni posměváčci propadnou kouzlu bruslí a půvabnému kroužení. Oblečeli se Praha do bílého, je nesnadné hádat věk. Dopřejte městu ženského rodu toho potěšení, v tom bezstarostném křiku dětí mít pocit, že vše je při starém. Že je to stejné jako kdysi, jako před desítkou let, jako před stoletím. Jenže člověk pražský má svůj názor na čas. Napřed postavil schody, aby se snáze dostal nahoru a pak ty schody uvedl do pohybu, aby ten výstup byl ještě rychlejší.
čas už není oceán, v němž se vznášíme. Je to tvrdý soupeř, s kterým je třeba se potýkat. V polovině 20. let Prahu pobláznil spěch. Bylo tomu teprve 50 roků, co vyběhli do ulic první koníci, zapřažení do vozů s pasažéry. Ale v roce 1925 je to už jen pohyblivé muzeum. Neboť Pražanům se líbí pokrok, Křižíkovy tramvaje a autobusy značky Praga. Koně překážející v ulicích byly vykázáni na závodiště. Nastal přece mladý věk sportu a otužilých sportsmenů a věčně mladých přehlídek módy. Je to vzrušující být v cíli o koňskou délku před soupeřem. Vydat ze sebe i z koně vše a doběhnout jako vítěz. Proč přitom myslet na to, že se vlastně běhá neustále dokola? Ale toto století už zřejmě zůstane stoletím rychlosti. A je třeba se přizpůsobit. Připravte se, pozor, start. Prahou se naplno rozběhl technický věk. Už nestačí jít, je třeba pospíchat. Už nestačí prožít život v několika uličkách, je doba velkoměst. Ano, moderní doba se odbývá s jinými rekvizitami a v jiných kulisách. Děje se i v noci, ale ne už po tmě. A nazývá věci pravými jmény. Ve dne budeš rychle a dobře pracovat a potom večer si rychle a dobře užij. A když noc se schýlí k půlnoci, všichni, kteří ráno opět zaplní tramvaje a autobusy městské dopravy, láteříce na jejich loudavost, budou chvátat ulicemi noční Prahy, aby nadběhli spánku. Ve věku sériové výroby a konfekce se i dny začínají sobě podobat. Toho dne se však, místo obvyklého slunce, pohybovalo na obloze těleso zvané vzducholoď značky Zeppelin. Hle, poezie 20. století. Hle, poezie měnící se ve všednost, kterou tito dávní pražští chodci odkázali spolu s kamenným městem svým potomkům.